Dámy a pánové, startovní čísla 1 pro Marči si vylosoval pár s číslem 20. David Odstrčil, Tarnoha, Česká republika, Czech Republic. A to nám bylo 20. Poprosím vás o klid. Jestli chcete Davidovi pomoct, samozřejmě, když se netancuje, ano, ale vy jste tak strašně houževnatí a bavíte mě, nemusel by slyšet vaši muziku a mohl by dopadnout špatně. Pijanko, panděme Davidovi, panděme Taře. David Odstrčil, Tara Boha, Czech Republic, Česká republika. Dámy a pánové, už jsou připraveni. Za chvíli uvidíte krásný detail tohoto páru. A také jejich hodnocení za tenhle tanec bude samozřejmě nejlepší, protože ještě nic jiného tam nebylo a nestartovali jejich kolegové. Může se to měnit, ale doufám, že nebude. Trošku, Davide. No jo. Krása. Vidíte, že ani jeden z nás moderátorů nekomentuje to bodové hodnocení, jaké je. Next Solovienes Waltz will be presented by couple number 19, Andrej Kamišný, Karina Špakovskaja from Austria. Thank you very much, ladies and gentlemen, it was couple number 19. Děkujeme moc krát, dámy a pánové, to byl pár s číslem 19, který opět přichází zhlédnout své hodnocení.
srdíčko, zatleskejte jim, působí na vás, když už nemůže na porotu. Vidíte hodnocení tohoto tance a vidíte, že nekomentujeme, zda je to lepší, horší, ani bodové hodnocení. Thank you very much. Kapel number 15, Viktor Sabo, Vania Vujic, Krojša, Hrvatsko. Thank you, couples. Děkujeme Viktorovi a Vanii. A i oni se určitě zvědaví, co jim porota nadělí v podobě bodového hodnocení. Opět se na ně podíváme zblízka, opět zjistíte, že jsou to většinou nádherní lidé. Krásně namalovaní, krásně učesení. Krásně upravení. Na to dnes už máme profesionální firmy. A krásně mladí, takovou firmu ještě neznám, asi bych se nechal omladit, ale nejde to. Dámy a pánové, hodnocení tohoto páru. Thank you very much. Ladies and gentlemen, in Polska, number 15. Next solo Viennese waltz and couple number 16. Ati Oskar Masi, Melody Life from Estonia. Dovolím si jenom podotknout, že už budeme sledovat čtvrté hodnocení, tedy čtvrtého páru, a máme jich celkem 6. A už se nám to začíná postupně tak jako kdyby zamíchávat. Už se ty pořadí přesouvají, čím více páru nám tančí, tak se mění pořadí. A tento taneční pár má právě tyto známky. Thank you. Ano, před posledním tanečním párem, který si vybral a vylosoval pořadí jako pátý, je kapela number 12. Yumiya Kubota, Natsumi Tokuno, Japan, Japonsko. Takže
sympatický pár. Až z Japonska. Ano. Krásně, myslím, že z toho řekl. Yumiya and Natsumi. Thank you very much. Japonská. For your Solovian Zvolts. Zde v Hradci Králové velmi spokojení, jak s publikem, tak se soutěží. Dobrá vizitka pro manžele Krtičkovi. And we are waiting for the score of this couple. Čekáme na hodnocení tohoto tanečního páru, což je vždycky s napětím. Už to tady máme. A můžete sledovat i pořadí. No a zbývá nám šestý taneční pár, který nám ukáže, jak na tom vlastně páry jsou po prvním tanci po vídeňském valčíku. Last Solovienes Waltz and couple number 14. Gregorio Kurelo, Daria Suslova from Ukraine. Ukrajinský taneční pár. Poslední solový valčík. Thank you very much for your Solovian Waltz. Tak sledujeme poslední hodnocení za tento solový tanec vídeňský valčík. Ano, sledujeme ukrajinský taneční pár, sympatický ukrajinský taneční pár. Který tady nebyl z těch šesti sympatických? Všichni jsou. A ty taky, Milane. Ano. A to je sympatické hodnocení, ladies and gentlemen, it was couple number 14, thank you. No. Ladies and gentlemen, welcome our couples to the next dance. Waltz.
Thank you, couples. Dopřejme tanečním párům tuhletu atmosféru, tohleto povzbuzování. Ano, a oni se opět mohou podívat a zhlédnout, jaké bodové hodnocení si připravila porota za tento tanec. Vidíte tam hodnocení ve čtyřech ekvivalentech. Prvním z nich je technická kvalita, pohyb na hudbu, choreografie a prezentace. Ano. A partnerské dovednosti, to je to čtvrté kritérium. Musím také se vrátit k muzice a děkuji hudební režii nejenom za ten, ale i na Lidušku Šafránkovou z prvního. Tak my jsme zvědaví, co si pro další tanec s tatou vybrala naše hudební režie. Děkujeme. A za malou chvíli už budeme sledovat třetí hodnocení. Ano, a taneční páry mají na výběr. Buď si ho zvládnou, nebo vidíte, že někteří odchází, protože oni se budou chystat na svůj druhý solový tanec, kterým bude slow foxtrot. Takže vidíme, že my spíš si chtějí malinka to oddychnout, ale my teď právě můžeme zvládnout hodnocení za tango. First solo Slow Fox. Kapa number 12. Yumiya Kubota, Natsumi Kokuno, on Japan, tedy japonský pár, který už jste viděli ve všech tancích. A teď uvidíte dvou soulovi. Raindrops keep falling on my head, just like a guy whose feet are too big for his bed. Nothing seems to fit, those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. Thank you.
Thank you, Gabalos. A opět se rádi podíváme na bodové hodnocení tohoto tanečního páru, japonského tanečního páru za jejich druhý solový tanec, tentokrát Slow Foxtrot. Opět krásný detail. Taneční pár až z Japonska. Ostatní finalisti jsou z Evropy a tohleto je jediný mimoevropský účastník tohoto finále. No a my jsme tu několik mimoevropských tanečních párů měli, dokonce tři čínské páry a tak dále, ale to bylo v jiných soutěžích, ne v tomto mistrovství. Ano, a my se teď podíváme na další solo Slow Fox. Next solo Slow Fox, couple number 16, Arpi Oscar Masi, Mulame Barit, Promise Kulia. Estorský taneční pár rozvážně přichází zakončit svoje solo. Se toho opět tedy dovíme, jak se říká, černé na bílém, ale tady to bude na barevném. Tak opět krásný snímek, opět pozdrav pro vás, pro diváky.
a za malou chvíličku opět na liště budou body od rozhodčích a celkové body za tenhle tanec. Děkujeme. Děkujeme. Jestli budou děkovat i za hodnocení porotě diváků. Pane Boha, David odstrčil. Dámy a pánové, podíváme se na pár číslem 5. Kapela Number 19, Andrej Kamišný, Karina Špakovskaja, Austria, Rakousko. Děkujeme páru s číslem 19. Jak už jsem říkal, je to pátý taneční pár, tedy s číslem vylosovaným číslo 5, co se týká pořadí. A máme 6 tanečních párů, takže ještě jeden bude následovat. To vám představí paní Kamila Tománková. My se ale podíváme na hodnocení tohoto páru, napřed tedy opět detail. Děkujeme. Kamilko, je to na tobě představit posledního solistu na Slow Fox. Ladies and gentlemen, we come to the last solo Slow Fox, couple number 15, Viktor Savolo Vanjavic from Croatia. Thank you.
A tam se dalším, protože vůči tomuto páru budeme slušní a jednu minutu ho necháme odpočívat ještě s těmi páry dalšími. Thank you, couples.